Ahoj, tady je Jane. Já vás vítám u dalšího dílu Two Point Campus a začínáme druhý semestr Myton? Budeme tomu říkat třeba Myton. A OK. Než nám začne nový akademický rok, tak se potřebujeme podívat Robo Design Room. A v kurzu si přidáme počet účastníků. Že bychom zkusili přidat nějaký nový kurz. Bohužel na to nemám teďka dost pointů, protože na to zvýšení potřebuju 20, takže zůstaneme u tohohle. Asi budeme muset 4x4, no ta by se sem ještě vešla, ale já spíš asi zkusím odemknout nějakou novou budovu. Kolik máme? 190 tisíc, chci to i s budovou, ano, chci to i s budovou, tak je to Myton, dobrý. Hru mám teďka pauznutou. Učitele někde na pauze, ale on se nám bude hodit další. Takže to zkusíme třeba takhle. Tak jo, rozjezd. Enjoy your summer. I know I will. Letní prázdniny. A nová budova. Tak pojďte, krásné. Takže jdeme na ten robot design. Dáme tomu opravdu velkou učebnu. Protože, proč ne? V podstatě. Dobrá. Takže jdeme spustit druhý akademický rok. Co za 30? Že bychom šli rovnou do trojky. Nebo něco přidali. Nebudu nic přidávat, rovnou jdu do trojky. Tak ještě teda potřebujeme druhou RoboConstruction. Není problém. On Two Point Radio.
Ricky Hawthorne on Two Point Radio. Today I balance two hats jauntily on my one singular head. My regular disc jockeying hat is joined by my occasional chef hat. Yes, I'll be taking you all over Two Point County as I recount my latest culinary travels when I set out to find the finest foods our great county has to offer. Just a hungry man and his hatchback. It's a tale as old as time. Welcome, new students. We're more afraid of you than you are of us. Souhlasím. Nějak takhle bych to zkusila. Akorát tady se vidím nezobrazuje teplota. Takže to teďka začnu vylepšovat tady. Ano, ano, v této univerzitě už musíme začít řešit i teplotu místnosti, které, jak vidím, když jsou příliš velké, tak je tam prostě zima. Vidím, že mi tady mrzne chodba a že mi tady zůstal jeden radiátor na prostředku. No, lepší. Podívat, co si žádají. Nějakou novou mašín? Proč ne? Frequently asked questions. Your food is cold because the oven wasn't on. Další student lounge party. No, musíme si nejdřív postavit student lounge. Trochu profitujeme. Tak jo. Tento úžasný objekt. No, nějak mi začínají docházet peníze. Takže budu nejdřív potřebovat trochu zase něco vydělat, našetřit. To není to, co jsem chtěla. Dobrá. Takže klidně student lounge si udělejte. Je mi to jedno, kde. Já jsem tady chtěla postavit The culinary world is a lot like the real world. There are places, there are smells. There's a chance you'll get lost. After a series of wrong turns, now 60 miles off course, I was treated to the first food of my trip. A wondering puffed pastry and something I believe to be meat. The buttery sausage-style matter mingled playfully with hints of pine from my air freshener. It was unexpected. It was dangerous. It was cold in the middle. Students are reminded that you came here on purpose.
jako, to je jenom lehce provokace, ale vidíš. Aj, trošičku víc peněz mě to stálo, než jsem doufala. Nevadí. Ještě teda přidáme radiátor. Takže potřebuju teďka nějakýho tady týpka, co nám pomůže v klubu. Fajn. If you hear this, please drink some water. Thank you. Tak, nějaký ten trénink, že bychom tady zkusili vyrobit. Že tady jsem viděla někoho. If you ask me, Hogsport boasts the finest milkshakes in Two Point County. At the Oily Cormorant, they'll serve you a traditional malt in an old leather boot and throw in a salt and vinegar egg. You just cannot beat it. Milkshakes are a great tradition. They're in our blood. In fact, I once received medical attention after enjoying a few dozen shakes and was told that my blood was over 60% ice cream. How we laughed. Okay, takže tady se očividně implementují myšlenky. Hezké. Teďka tu nic není, tak zkusím se teda podívat. Nějaký ten event. 7000, 8000, no tak to nevím, zkusíme to takhle. Klidně. This is a test announcement, not a real announcement. Kam se vyšinete? Žeby na párty. Tady jak je zima. Chápu. Tak já tady dodám inspiraci v podobě několika radiátorů.
Jo, chápu, že se vám tady nechce moc sedět, když je tu taková klendra. Zkusíme teda co? Postavit stánek. Peggy, hot dog. Ramen. Recommended. Students are reminded to set reminders. Kafe. To je přesně to, co jsem chtěla. How do you follow up the best-selling album in Two Point County history with even more music? Even more. Jasmine Odyssey presents Even More. Nejsou moc happy, chtějí na záchod. Tak proč jste si nenošli? Chtějí do klubu. Tak speedwalking vás neuchvátil, tak co třeba zkusit počítání oveček? Hraju? Abych tě nerušila? Tak jo. Já nemám kudoše. Takže nazdar. Tak jo, asi bych už měla na tuhle velikost kampusu sehnat druhého školníka. Tady to zkusíme upgradeovat. Party jsem trošku prošvihla, no nevadí. Tady to bude chtít záchody. Takhle. Co ti chybí? I'm a huge fan of Yeti cuisine. Yes, our neighbors to the north really know their way around a kitchen, from stews and pickles to five-tiered sandwiches, and of course their pies. Cold hands make the boldest pastry, after all, and it is freezing up there. You really must try it. It's the food of the people, and those people are Yetis. We're sorry for the litter that you... Oh, sorry, that's mine.
Skvěle. To jsem v podstatě něco takového potřebovala. Jo, tady zkusím umístit něco zábavního. Ale taky mi chybí private tuition room. Students are reminded to have the time of their lives. Tak jo, ještě jednu. Sem teda musí přijít okno. Musí sem tady přijít tato úžasná tabule. Stůl, u kterého nikdy nevím, která strana je která. Ale je mi to vlastně asi jedno. Tak jo. Zkusím tady přidat nějakou tu lavičku. Třeba. No, tady takhle dáme třeba automat, nevím. A třeba si sem někdo tu cestu najde. Ještě bych jim mohla trošku vylepšit prostředí tím, že jim tu nebude taková klendra. Trochu. I was famished when I arrived at the Royal Tumble Hotel. So much so that I took advantage of my kitchenette and feasted greedily on some toast. When I returned from a walk, I was stunned to find that all crumbage had been decrumbled. The bed was made and the toilet spotless. Every sign of life had been washed away. You've got to ask yourself, had I really been staying here? Indeed, do I exist at all? Lovely stuff! Tak, mám tam nějaký achievement. Moc netuším, co to je. Jakože... The more you revise, the longer you... No. Občas je fakt problém si u těch zaměstnanců vybrat. Jižní fontána. Co na vylepšení přátelství, ale zatím si vystačíte. Veggie smoothie. Students are reminded that there's no such thing as free time.
Dobrá, smutý máme. Teď bychom tam měli pořídit asistenta. Tak jo, a za chvilku teda snad by mohl tady ten výzkumný projekt se podařit. Takže party tu vám udělám, to problém nebude, ale tady to prostě udělat nemůžu. Jo, takže jdeme zase střílet bookwormy. Chápu. This trip was all about regional delights and cultural differences. One man's casual vol-a-vent is another's world-shattering epiphany. The people of Smogli have been crusting and dusting their fish for as long as anyone can remember. But at the recently opened What's the Batter, they use a unique cheesy gubbin crumb. Ho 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 ho! I can safely say that it was the cheesiest fish this DJ had ever eaten. That's a winner! Skvěle. Unattended sandwiches will be eaten by me. Takový trošku těžký mít, řekněme, lavičky v prostředí, kde je zima. Si asi venku úplně neposedíte. Nicméně, aspoň tentokrát jsem zvládla party. Se blíží konec roku, takže jasně, že budeme mít party. Tak, ukažte, co se tu děje. Students are reminded that you came here on purpose. Super. 115 studentů. Zajímavé. Tady se toho teda ale moc neděje. Škoda. Pojď, pojď, pojď. To ještě zvládneme do konce roku, ha? Jasně, že chci inspekci, to já mám ráda. Ty mi zase za chvilku půjdeš na pauzu, jasně chápu. Students are reminded that this is the fun part. It's almost the end of the academic year, in case you haven't noticed. Tak jo, a druhý proces se podařil, takže startuju nový projekt. Teda.
Už to bude? Tady už máme docela plno. But for now, all of this talk about food has made me hungry. So I'm off to the fridge to take out the first thing I find and cover it in mayonnaise. Until next time, I've been Ricky Hawthorne. Cheers! Congratulations. Research project complete. Tak, tohle je ovšem úplně stupidní. Já si to musím pauznout. A pokusím se tak nějak postupně vylepšit tuhle jednu místnost. Tak jo, pořád jsme nikoho nevyhodili, 77% už je lepší. Nějaký výzkum se nám povedl, skvělé. Tak. A pokračuju v úpravě této úžasné místnosti. Snad jim to bude takhle nějak stačit. Přidám tady dva stoly. Tři postýlky. Tak, tady dám tohleto rádoby klaunský vybavení. Nástěnku. Na podivnej věšák už asi kašlu. Krásné. Takže na asi tak třetí pokus se mi povedlo udělat takovou noclehárnu, jakou jsem si představovala. Ještě mi v ní teda chybí radiátory, ale... To se stejně poměrně obtížně řeší v průběhu té hry. To, že má být hra zapauzovaná, běží pořád pryč. Asi. To jsem nechtěla. Polož to. No, tohle byla divočina. Tak jo. Tím jsem ukončila druhý akademický rok v Mytonu. Pořád mi tu ještě zbývá pár věcí tady vylepšit, tak toho učitele robotiky asi můžu přijmout rovnou. A Lecture Theater tu taky asi postavím poměrně snadno. Tady to si nechávám na, nevím, nějakou místnostku. Jo, zase ten radiátor.
Tady mám výhodu, že sem ho takhle snadno dostanu. To máme přípravu na příští akademický rok, na který se podíváme zase v následujícím videu, takže nezapomeňte na like a odběr, abyste se dozvěděli, že Jane Dillinger má nové video, ať už to bude Two Point Campus, anebo něco úplně jiného. Mějte se krásně, ahoj!